Nazdar. A docela pozdě tohle video. Měl jsem strašně moc rozhodování, co vůbec budu dělat. A, takže tohle kolo, pátý kolo, bude zkrácený. Chybí tam Plzeň, Ostrava, Hradec a Jablonec. Jo, dneska od 5 budou 3 zápasy, což se mi nelíbí, že jsou vlastně jenom 4 sloty na všechny zápasy, ale každopádně dneska bude hrát od 5 Bolka se Slováckem, Arty se Spartou, Zlín s Libercem, Slavie s Bohemkou, potom od 8 a zítra Teplice Zbrojovka a Olomouc z Pardubice. A nás těch fantazích čekal pár hodně důležitých rozhodování. Projdeme si to, protože pak další kolo je dvojitý pro Zbrojovku, Hradec, Bohemku a Jablonec. S tím, že Zbrojovka ještě kromě hraje s Hradcem a s Libercem, s Hradcem a se Zlínem, což docela dobrý zápasy. Hradec hraje s tou Zbrojovkou, docela složitý, a s Libercem taky docela složitý. Bohemka hraje ještě s Bolkou a s Jabloncem, tam si myslím, že Bohemka není tak silná, tohle taky bude složitý, myslím si, že zrovna proti té Bolkce třeba doma na tom trávníku by to dát mohla něco. A Jablonec hraje s Bohemkou a myslím, že tam má pak dobrý zápas s Teplicema, což docela jde. A navíc, protože ještě bude další dvojko hned zatím, kde zase Jablonec hraje s Ostravou navíc a Plzeň s Hradcem, s tím, že Plzeň má pak ještě docela dobrý, myslím ne Slovácko, ale Artis. Jo, Plzeň Artis. A Jablonec hraje s Libercem, ale doma, derby, tam to bývá zrádný. Hradec hraje s Plzní a se Spartou. Docela těžký zápasy, ale hraje doma a Plzeň, Ostrava hraje s Jabloncem a s Bolkou. Jo. Co se týče těchto Ostravu jsem kompletně ignoruju z těchto rovnic a vlastně nakonec díky tomu, že nevím, jak je na tom Liška a teď ještě Bohemka hraje se Sláví, jsem se rozhodl ve všech fantasy vlastně ignorovat i Bohemku, ale hodně se středím na Zbrojovku, Hradec a Jablonec. S tím, že pak uvidíme, Hezký už není u Plzni, právě tam jde Kováč, a jestli se nepletu, ještě jsem to nečel, ale to je jedno, ale každopádně bude nějaká změna, tím pádem Plzeň by mohla fungovat už. Šestý kolo má Slovácko a pak má ten dvojitý zápas s Hradcem a s Artisem, takže i na ní trochu tak jsem pokukuju potom, co s ní, že s ní něco jako budu vymýšlet. A hrálo to i v roli jako v těch fantasy. Takže začneme první šance Liga Fantasy, kde se mi vede asi nejlíp, 288. Já jsem oproti předchozímu kolu vystřídal Tanka, Noslina za Kakáho a Vašulína. Nicméně Vašulín už stojí o 0,2 víc než Tanko a nešlo mi to do rozpočtu, takže jsem ještě musel udělat Mihláka za Koutnýho s tím, že Koutnej stejně ty nuly nenosí. Takže bylo to těžké rozhodování, mohl jsem ještě třeba seknout Ladru, ale tam, nebo jít místo Mercada do Alcocera. Ale stejně tohleto jsem chtěl udělat, s tím jako chtěl jsem tam mít někoho, kdo má dvojitý kolo. Mohl to být jak jsme Hrdina z Brna, ale dal jsem Michláka, protože by mít 2 dvojitý kola. Já si myslím, že by je měl chytat, jestli ta dohoda je taková, že Hanuš chytá evropskou a Mihlák českou. Je možný, že bude chytat jenom jedno kolo, kdyby náhodou nechytal ani obě, když tak mi tam naskočí Floder, ale plánuju ho teda příští 2 kola, to má na 6. a 7. tam prostě hodit a doufám v to nejlepší. Zadražili drahej a navíc má Spartu z Plzní, ty zápasy a Liberec se Zbrojovkou, což ty zápasy jsou, řekl bych, dost složitý. No, takže tam dám Mihláka, což je trošku risk, ale vlastně není, protože když tak mi to chytá Floder, který teď má Slovácko a pak má Bohemku. Tak, jo a takhle, Mihlák bude určitě chytat aspoň jeden zápas v tom týdnu, tam je otázka, jestli bude chytat oba. Tak, pak jsem teda udělal 2
lidi ze Zbrojovky, což je Kaká, který má ze 4 zápasů se mu zatím povedlo 2krát dostat devkony. Jo, a Vašulína jsem házel, jelikož mi tam svítí u Vachouška, že je zraněný a vzhledem Vašulín je jakoby lepší útočník, Vachoušek má velkou výhodu v scéně. No, takže teďkon máme vlastně na lavičce Mihláka, Ladru a Umara, který nehrajou. Ladru jsem se rozhodl nechat, kvůli tomu, že pak jde to Slovácko a pak je tam to dvojitý kolo, kde je ještě Artis, což je super. Umara nebudu teďkom prodávat, po tom, co předved v Evropské lize, navíc vypadá fakt dobře. Jo, to je, i kdyby šel na nějakých 30 minut dvakrát, třeba nějaký gol padne, myslím si, že je to dobrý. Jo, a tohle kolo teda jdeme v obranu Isife, doufám, že bude hrát, když tak mi tam naskakuje Kaká. Lurving, z Pardubice na triky zápas, ale už dal 2 góly, uvidíme, třeba by mohl dát 3. Drakpe, defenzivní kontribuce, nejsem si jistý, jestli teďkom budou, ale ta 0 by tam mohla padnout, doufám dost z ní. A Karafiát proti Slovácku, taky něco by tam mohlo, buď 0, klidně i nějaký bod třeba z nějakého rohu by mohl hodit. Jo, plus ale proti Artisu, Karpse a Mercada. Nechal jsem si Kriváka, jsem zatím neřešil, mám ho proti těm Pardubicím, čekám od něj, je možný, že bude hrát jenom 45 minut zase, že ho budu dávkovat, ale on je nebezpečný a hraje dobře. Šturma si ještě nechávám, příští kolo, pak ještě, no to se ještě řekne, tady zatím ho nechávám, uvidíme, jak bude hrát proti Bohemce. A pak máme Chytila, toho jsem se ještě nerozhodl, budu čekat, jestli ho proměním za Chorýho, někdy nebo ne, uvidíme, jestli bude nastupovat teďko. Jo, a pak tam mám Vašulína proti Teplicím, není špatná volba, i když není 100% že dá góla, tak ta šance tam je. Oproti Tankovi, který teď byl vlastně zraněný ještě navíc a i předtím líbilo se mi, kolik měl šancí, ale strašně moc toho nedal. Navíc v Pardubicích chybí Patrák, tím pádem si myslím, že ten tým může docela trpět na to, protože pokud Tanko je zraněný, Patrák je pryč, tak i když Tyko má lepší zápasy, tak těm Pardubicím myslím si, že budou mít problém díky tomu váku vepředu teďkon, že tam budou ty hráči, třeba Drchal, Smékal, nevím, kdo bude ten třetí vůbec vepředu, jo, nevím, jak to budou hrát, no. Jo, takže to je tohle a příští kolo asi uděláme ještě někoho z Hradce, koukám po Šturmovi, jo, nebo uvidíme s tím Chytilem, no. Tady dobrý, v téhletý fantazii máme ještě tu výhodu, že máme všechny, jakoby ještě jednu přestavbu kádru, takže kdyby se to nepovedlo, teďkom si vlastně vyčerpáme přestupy, do teďka jsme netradovali, teďkom tradenem, pak uděláme na ty dvě dvojkala, vyčerpáme i nějaký žolíky, myslím si, že hrdinové lavičky padnou, jo, možná tam hodím i super duo, ale leda by se Plzni nějak dařilo, tak bych ho tam možná švihnul, uvidíme, no. Bohatýho majitele taky nevím, třeba jo, toho můžeme třeba pak ještě házet v tom 8. kole, 9. kole, kdybychom náhodou chtěli ještě počkat s těma přestupama. Jo. Tady je zatím docela pěkný, myslím si, že i tohle kolo by mělo být silný. Chytil mě něco s loktem, nevím, jestli bude s Monty Python, I am not dead, a ne, Trpišovský, tu máš, vůbec, ticho, jsi zraněnej, nebudeš hrát, bude hrát tady chorej, uvidíme. No. A ta Bohemka asi bude doma těžká jako na góly, ale třeba 2-0 bych čekal, že se stane. No, u té Slávy, já nevím, u těch Slávisů, a pak máme derby, kde právě budu chtít vytradovat nějaký ty lidi a šoupnout na lavičku. Tak, to je Fantasy šance, pak eSport Fantasy, tady jsme dělali neomezený přestupy. Sázím trochu víc na Liberec, hodil jsem tam Koupka, Koželu, Hadole, ještě zobrazím to, co jsme měli předtím, měli jsme Surovčíka, Drakpeho, Isifeho, Siňavskýho, Kaká, Krčíka, což nebylo ideální, Sadílaka, Šturma, Ladru, Kriváka, Fajeho, Patráka, Brunese a Almášiho. Jo, kompletně jsme to překopali. Za víc jsme ještě získali, myslím, 0,4 nebo 0,5 za ty zvyšování cen, když jsme dali ty neomezený přestupy, nejdřív jsme nakoupil všechny hráče, který mají nějakým způsobem, budou zdražený, se zdražili, takže máme o trochu víc peněz.
No a teď jsem hodil Zimu, protože myslím si, že má, kdybych si měl typovat, tak má nejistější minuty jako ve slavistické obraně. A Provoda se Sadílkem s tím, že pravděpodobně jednoho z nich sechnu na ty další kola a třeba to hodím tam Slončíka. Jo. Ze Sparty mám Alcocera Brunese, který ho teď mám kapitánem, jo, pak máme zase Danteho s Vašulínem, tady se nehraje na defenzivní kontribuce a Dante je podle mě lepší dopředu, jo, tady se počítá hlavně 0, že jo, nebo nějaké asistence nebo gól, tady tam si myslím, že má větší šanci dát asistenci než Kaká. Sadil jsem na Schuberta, jelikož Bolka nemá špatný zápasy, teď Schubert měl 3 góly po sobě. Uvidíme, doufám, že si to udrží. A jo no. Zároveň z těch lidí dvojice Koubek s Hrdinou, s tím, že příští kolo dávám Hrdinu do brány. No a Cedidlu, Horáka a Umara jsem si hodil na příští kolo přípravu. A ještě pravděpodobně jednoho nebo 2 hráče nakoupím. Tam těžký říct, máme ještě pak, co se týče žolíků, jo, tak tam no tu lavičku použijem, no. Tady to není až tak silný, ale ty 2 dvojky kola nám podle mě dost můžou pomoct. Tady jsme hodně na tom špatně, co se týče pořadí. Teď jsme 6160, neuvěřitelný. Jako tohle se mi jako hodně nepovedlo. No a pak jdeme na Sport.cz Fantasy, kde jsem udělal extrémní jako krok s tím, že tohle kolo já nebudu mít jednoho hráče, budu mít jenom 10 hráčů bez střídání. Měl jsem Koutnýho, Lišku, Isifel Engesana, Kaká, Krčíka, taky nic moc nepřinesl za to dobu, co tu byli, Kriváka, Ladru, Karabce, Hlavatýho, Stránskýho, Brunese, Šturma, Maška. Jo, tady je to takový zvláštní, že ty ofenzivnější záložníci jsou v útočníkách. No, teď jsem udělal to, že jsem si připravil tu obranu na co nejvíc. Vlastně 6. kolo, co budeme dělat, hodíme beton, což znamená, všichni obránci mají dvojitý body. Hodíme beton, pravděpodobně na Cedidlu hodíme dvojitýho, jako hodíme ještě navíc kapitána, tím pádem dostane 14násobek bodů. Doufám, že dá třeba góla 1-0. Bylo by to insane, protože pak máte 4x tolik bodů. To je 5 obránců v systému bude, doufám, že všichni budou hrát. Jo, máme tam Zimu, Danteho, Pavloviče, Cedidlu a Horáka. Taky se nepočítají defenzivní kontribuce, takže spíš bych chtěl hráči, co dávají gól. Zároveň si mohl všimnout, Tekyášky nefiguruje v žádném národní sestavě a to je kvůli tomu, že Tekyášky právě pojede do Sparty. Kdybych si měl tipnout, tak poslední zápas hraje jakoby o tu Evropu s Panathinaikosem a pak bude. Jo, co se týče dál, tak jsem vzal Dule a Fajeho z Liberce, Sadílka ze Slávie, Karabce ze Sparty, a pak tam ještě Slončíka a vepředu Vašulín a Alcocer Brunes. Teď hrajou z Líšní a nevím, proč tady mají Líšej, ale tak já řeknu to s Artisem a dal jsem kapitána Alcocerovi. Jo, protože já si nejsem jistý, kdo dá víc bodů, mohl jsem to ještě Karabcovi přemýšlím tady a asi Alcocera tam hodíme, myslím si, že minulý kolo měl našlápnutý. Jo, tady a v e-sportu jsem dal Brunese, tak jsem mi prostřídal tady. Jo, protože je to 50-50, tak prostě v jedný fantasy se mi bude víc líp. No a mám tam samozřejmě Vašulína, jelikož budou mít taky dvojitý zápasy. S tím, že pak pravděpodobně bude 5 obránců, pravděpodobně jediný útočník, který tam bude Vašulín. Jo, musí a pak ještě pravděpodobně další krok bude, tady máme ještě pak 3 přestupy pod tím a máme tam, myslím si, něco jako 6 milionů v banku. Takže pak ještě uděláme to další kolo, asi to doladíme na Plzeň a uděláme to tak, aby jsme mohli hrát 6. kolo ten beton a jo, tady jsou lavičky, sorry, tak nic. Možná 2 kapitány, takhle, 2 kapitány bychom tam mohli hodit na to další dvojitý kolo.
tím, aby jsme z těch 2 kol vyždímali co nejvíc, no a pak uvidíme, jak to půjde dál, no. Teď to točím těsně předtím, teď akorát koukám na to, jak Manchester United prohrává 2-0. To jsem rád, že jsem si tam nedal žádný obránce nebo lamence. No. Jo, takže za chvilku začíná to 5. kolo. No tady jediný, co mi vadí, tak mám Pavloviče prostě v základu a nikoho na střídání. Jo, Dulej možná po nemoci. Je možný, že tohle kolo bude jako horší, i když podle toho sestavy, co tady vidím, si myslím, že by nemělo být tak špatný. A jo no. Hodně doufám, takhle nejvíc šancí si dávám tady v šancelize. Jo, tady vlastně udržujeme nějaký věci, můžeme trošku riskovat, protože máme ještě jeden neobezený přestup. No, dejte vědět, co jste udělali vy. Zároveň, pokud chcete, připojte se ještě do Minilink v popisku videa a no, řekněte mi, jestli byste něco dělali jinak, nebo jestli jsem zapomínám na nějaký obránce, který bych tam mohl hodit, nebo na nějaký hráče v těch 2 kolech, který si myslíte, že jsou tam jako přibitý a budou bodovat. Jo, tak jo, čau.